Čau lidi, dneska bych rád navázal na své poměrně úspěšné video, jako pravit sluchátka, a mám si asi tento papír. Netrvalo dlouho, a když jsem si sluchátka opravil, tak má oprava sice funguje, nicméně pokazila se druhá strana kabelu a to znamená, že se ulomil jack. Vypadá to teďka nějak takto a vůbec to nefunguje. Toto video už jsem chtěl natočit delší dobu, ale teď už jsem se k tomu konečně rozhodl díky komentáři, který se ptal právě na opravu jacku u sluchátek. Asi je nám jasné, že tento jack, který je zalitý v plastu, už neopravíme a budeme jej muset vyměnit. Takže já teďka začnu klasickým odstraněním jacku a odizolováním kabelu. Opět upozorňuji, že dráty v tomto kabelu jsou poměrně tenké a proto jej v tuto chvíli odizolovám takto opatrně a celkem pomalu. V tuto chvíli mám tedy opět kabel odizolovaný a mám zde už jenom tři lakované vodiče. Takže já teď provedu zase standardní opálení laku. Nyní opět zbytky laku odrolím. Zde mám nakreslené zapojení jacku, ovšem teď nevím, který drát z tohoto kabelu vede do které sluchátka a který je zem, takže vám poradím dobrý zlepšovák. Budeme k tomu potřebovat malou baterii, já použiju tuto CR2032, ta má 3 V. A budeme postupovat tak, že si sluchátka nasadíme na uši a mezi náhodně vybrané dráty tuto baterii vložíme. V případě, že uslyšíme cvaknutí v obou sluchátkách, tak jsme trefili levý a pravý a přiložili jsme baterii mezi tyto dva vodiče. A v případě, že jsme uslyšeli cvaknutí jenom v jednom sluchátku, tak jsme trefili jeden z vodičů jako zem a druhý z vodičů jako příslušný reproduktor. To znamená, když uslyšíme v pravém sluchátku cvaknutí, tak jsme dali baterii mezi zem a pravý a který z těchto dvou vodičů je zem, vyzkoušíme tak, že zkusíme jeden nechat a k tomu druhému dát zbývající třetí vodič. V případě, že cvakne i v levém, tak jsme našli zem. Takže sluchátka mám na uších a jdu na to. Teď jsem trefil obě, takže zde mám levý a pravý vodič a oranžový bude zem, což si pamatuju z minulé opravy, ale zde to ukazuji. Takže teď dám třeba plus na zem a zkusím se dotknout jednoho. Tak a zelený vodič je tedy levý a červený vodič je pravý. Opravdu to tak je a to znamená, že já teďka můžu připájet nový jack podle tohoto vzorce, který jsem právě zjistil. Tak zde mám náhradní jack a je to poměrně snadno sehnatelná součástka, která se dá koupit v každém obchodě s součástkama. A zde můžeme vidět tedy kontakty. Ten největší je zem, který se dotýká pouzdra jacku a poté zde můžeme vidět zase vrstvy, takže úplně uprostřed kontakt je levé sluchátko a ten mezi nima v plastovém izolátoru je pravé sluchátko. Konstrukce jacku odpovídá tomu, abychom zde mohli uchytit celý kabel, to znamená tyto dráty v izolaci. Nejdříve si ale musíme tuto plastovou část, tento kryt, dát na kabel, protože pak už bychom to tam nedali, jak bychom tam napájili jack. Teď si opět podle standardního postupu jednotlivé dráty napastujeme. A to stejné provedeme i s kontakty jacku. V tuto chvíli můžeme obojí pocínovat. Samozřejmě ale je tady plastový izolátor mezi oběma částmi jacku, a takže to nemůžeme moc přehřát, protože pak by se nám to mohlo spojit. Protože jack má poměrně malé rozměry, tak je dobré použít takzvanou třetí ruku. Což je tato věc, která se mně nevejde do záběru. Zde mám páječku a jack si zde uchytit. V tuto chvíli se nám bude výrazně lépe pracovat s jackem a pájet jednotlivé vodiče. Já začnu oranžovým vodičem, což je zem, který prostrčím otvorem a následně připájím z vnější strany. V tuto chvíli mám první vodič připájen. Nyní si mechanicky uchytím kabel, aby se mi neposouval. Nyní můžu zapojit levý a pravý kabel. Levý na konec jacku a to znamená zelený sem. A červený na druhý kontakt. Nyní odstraním přebytečný drát, aby se nespojil s něčím, s čím nemá. Mechanickou odolnost vůči ohýbání můžeme podpořit například elektroinstalační páskou.
Oprava je hotová, mám zde jack a nyní sluchátka vyzkouším. Pro vyzkoušení sluchátek vám doporučuji Android aplikaci, která se jmenuje Stereo Test a zde máte takto tlačítka left speaker a right speaker a když máčnete například right speaker, tak se vám ozve v pravém sluchátku front right jako přední pravý a naopak. Takže já to teďka ukážu. Front, right, front, left. Teď samozřejmě tam žádný rozdíl není, protože telefon má pouze jeden hlasitý reproduktor, ve kterém zvuky sjednocuje. Nicméně na sluchátka je to velmi dobré. Tím si ověříme, zda jsme neprohodili pravý a levý kanál. Front, left, front, vidíte, že je zde možnost takzvaného alternating, což je střídání, které vám to takto pravidelně přepíná. Tak a sluchátka fungují. Opravdu se v pravém ozývá pravý a v levém levý. Takže já vám děkuji za zhlédnutí videa a doufám, že jsem vám pomohl a že jsem zachránil další sluchátka před jistým vyhozením.